Strana 10, před druhým cvičením vidím další dva žluté rámečky o násobení, dělení a vidím tady čísla zakončená nulami. Jdeme na to, takže tady násobení a zjednodušená pomůcka. Je-li jeden z činitelů zakončen jednou nebo dvěma nulami, vynásobíme činitele bez nul a nuly připíšeme za výsledek. Tady žádná nula není. 5 x 7 rovná se 35. Ale tady ten příklad použí. Tady je nula. Takže jako kdyby tam ty nuly nebyly, 5 x 7 35 a připíšu jednu nulu, protože 50 má nulu. 350. 5 x 70. Ten samý příklad, 5 x 7, 35, ale tady je 0, Šupsní dozadu, 350. Tady jsou dvě nuly, 200 x 4, takže 2 x 4, 8, dvě nuly k tomu, 800. Podíváme se na zjednodušenou pomůcku udělení. Je-li dělenec zakončen jednou nebo dvěma nulami, příklad vyřešíme jako kdyby tam nuly nebyly a připíšeme je za výsledek. Tak tady je obyčejný příklad. 32 děleno 4 rovná se 8. Pozor, 320 děleno 4. Tady je 0, takže bez té 0, 32 děleno 4 rovná se 8. A 0 k tomu ještě, tu bychom tam zapomněli, rovná se 80. 120 děleno 3, to je jako 12 děleno 3 s 0. 4, 40. 900 děleno 3, takže vidělím bez 0. 9 děleno 3 rovná se 3. A ty nuly ještě přesunu, připíši

270 děleno třemi, já už jsem si pomáhal. To je 27 děleno třemi, 9 a 0 k tomu, 90. 300 děleno 10, to je jako 30 děleno 10, 3 a 0 k tomu, 30. Rozumíme? Tak, paráda. Na chvíli si vypněte video a na papír vypočítejte. Tak prosím. Tak máme vypočítáno, tak se podíváme na řešení. Já to mám vypočítané dobře, no a co vy? Tak pokud ještě byl nějaký zádrhel, ještě se na to podívejte pořádně, stačili jste to všechno zkontrolovat, tak kdyby všechno ještě nebylo tak, jak má být, tak tady jsou další příklady. Takže zase vypočítat, vypnout video a znova za chvíli nechám ukázané ukázaná řešení. Tak teď? Tak, doufejme, že se teďka dařilo ještě lépe. Ukážeme si ta řešení. Vidíte, je 64 děleno 8, 8, 0 k tomu 80. Tak, tady násobení 3 x 5, 15, 0, 350. 6 x 6 plus 0, 360. Tak máte, tak já si myslím, že tohle to už jste teďka zvládli a umíte násobit a dělit čísla, která jsou zakončená nulou.